Chcete si položit podlahu sami a nevíte, jak na to? Potom potřebujete poradit. Přesně o toho jsme tady. Se vším vám poradíme a díky naší službě Podlaha své pomocí všechno zvládnete. Doporučíme vám nejlepší řešení, poradíme, jak vybrat ty nejvhodnější materiály a dozvíte se nejlepší tipy a triky. V oboru děláme 20 let, můžete se na nás spolehnout. Jsme na místě stavby. Vše si pečlivě zanalyzujeme a probereme se zákazníkem. Práve sme pred dokončením nášho domu, zbývajú nám jenom podlahy. Když to jde, rád si všechno dělám sám. Ale nejsem úplný odborník, takže si rád nechám poradit. Po důkladné konzultaci a návštěvě zákazníka na prodejně si vybral ve finále lepenou vinylovou podlahu. A nyní postoupíme k dalšímu kroku, což bude měření zbytkové vlhkosti betonu metodou CM. V tomto případě měření zbytkové vlhkosti nedopadlo moc dobře. Naměřené hodnoty nejsou v souladu s předepsanou českou státní normou a proto zákazníkovi poradíme tipy a triky, jak se co nejefektivněji zbytkové vlhkosti zbavit. A nyní můžeme přistoupit k tomu, abychom zákazníkovi poradili, jak nejlépe připravit podklad pro provedení samonivelační směsí. Co ta nivelace vlastně obnáší? No to máte. A to je tak asi všechno. Jo, toho je fakt jakože hodně. Nebojte, při správném vedení to spolu zvládneme. Naschledanou. Naschledanou, děkuji. Tak, zákazník dostal všechny rady, které jsme mu mohli v tuto chvíli poskytnout. Ještě mu bude odeslán na e-mail položkový rozpočet se spotřebou a vhodným výběrem typu všech materiálů, který bude pro realizaci potřebovat. Pokud by klient ještě něco potřeboval, určitě se na nás může obrátit. Veškerý rozsah služeb najde na www.podlahasvépomocí.cz. V tomto videu jste viděli jenom malou ukázku toho, co naše služby nabízí. Jejich rozsah si volíte pouze vy.